Zadání. Podstatná jména napiš v množném čísle. Tak, jsou to všechno co? Jaký je to všechno rod? Ty slova. Střední. Rod střední, ano. To kuře, to sele, to batole, to hříbě, to děvče. Kůze. Kůze bez kůzat. Vidím kůzata. Ano. Sele. O selate. Se selaty. Aha. Batole. Batole. Vidím batolata. Ano. K batolatům. Ano. Hříbě. Bez hříbat vidím hříbata. Aha. Děvče. O děvčatech s děvčaty. Mhm, tak a zkusíme tady ještě doplnit. Doplňte chybějící písmena. Skřesadly. Tak podle jakého vzoru? Křesadlo město. Bez křesadla. Ano. To křesadlo bez křesadla. A město je tvrdý vzor, mm-hmm. Takže napíšeme tvrdé i viděl jsem, viděl pov. Měkké. Měkké i ano. S rozbitými skly. Rozbitými pov. Měkké. Skly. Tvrdé. Bylo to sklo bez skla, jako město bez města. Ano, takže s rozbitými městy, tvrdé bez i beze slov. Beze slova. Ano. Bez města. Slovo bez slova, jako město bez města. Zlomila, tam je měkké. Ano, mu srdce. Zlobivé dítě. Dítě, tak tam je děti. Ano. Tam je nějaké i. Mm-hmm. Přinesl ovoce. Yes. Je tam s a nebo? Z vitamíny, tam je nějaké. Ano. Kobylka tam je tvrdé, šla zlíbaty s vyhlásíme tam je tvrdé. Proč je tam tvrdé i? Protože to je předpona Ano, předpona. Ohřívadly. Takže je to ohřívadlo. Bez ohřívadla jako... Město. Bez města. Takže tam bude jaké i? Mě tvrdé. Tvrdé. Ovázal obí... Tam je pro mě měkké. Obinadlem. Ano, je tam měkké i není to k ničemu příbuzné.